Tak jsme dorazili do Agry, ubytovali jsme se, jak jsme chtěli vyzkoušet dražší hotel, tak jsme se ubytovali v hotelu Crystal Inn. Na první pohled to vypadá luxusně, nesmíte se koukat na koberce, protože ty vypadají, že je někdo pozvracel nebo polil, nebo co já vím. Tak, Sezame, otevři se. Ano, Sezam se otevřel. Děkuji, Sire. Nebo jak to tady říkám? Já nemám drobný a 100 vám dávat nebudu, to je moc. No, takhle to tady vypadá. Na to, kde jsme bydleli do Posáď, tak to je luxusní, no aby ne, když je to taky 4krát dražší, než to, kde jsme bydleli předtím. Ale to nevadí, chtěli jsme to prostě vyzkoušet, aby jsme viděli, jestli v tom je vůbec nějaký rozdíl, ať si koupíte levný hotel nebo drahej. Tady máme i set na přípravu kávy, čaje, ledničku a tady už je koupelna s umyvadlem, toaletou, sprchovej kout. No, musím říct, že se mi to líbí, vypadá to hezky. Jeli jsme sem z Jaipuru 6,5, skoro 7 hodin, takže teď se s váma rozloučíme a půjdeme si dát něco k jídlu, protože jsme ještě dneska nic nejedli.